Dámy a pánové, ahojky, já vás zdravím, omluvte moji spocenost, já jsem právě jakoby přišel domů z bicyklu, jsem jezdil a mám jenom chvilinku okýnku, jakoby než někdo přijde, jo, takže to musím úplně rychle všechno narychle, jo. Každopádně, co jsem chtěl říct je, že jednak mám nový fustřík, jo, já jsem si tu prostě dal proužek a dal jsem si to tady a na druhé straně taky proužek, akorát když si všimnete, tak na druhé straně, nevím, jestli tu jde vidět, to mám trošku víc olepané, protože nám jakoby v koupelničce blbne jedno světlo a jsem to prostě neviděl, ujelo mi to, jo, takže mě to úplně rozhořčilo a jsem z toho celý vyžgrundaný. Každopádně, jestli ještě se vysmrkám, dámy a pánové, momentík. Každopádně bych vám chtěl povědět o jedné party, kde jsem byl, jo. Ona to byla jakási studentská party, jo. Přijel jsem kvůli toho, jakoby do Havířova a tam byla zvláštnost, že tam byl vstup 15+, jo, tak jsme si říkali s kamarády, že si to nemůžeme nechat ujít, že to bude vypadat všechno určitě komicky a všechno. Každopádně taky důvod, proč jsem tam šel, byl, že jsem tam šel kvůli jednoho kluka, nebudu už říkat kamarád, jmenuje se Zhnili a můžete ho znát jako chlebičkáře, je známý tím, že prostě do chlebičku dává hrášek a nikdo to nejí, protože je to hnusné. Každopádně on to měl být, tak jsem tam šel i kvůli něho, no samozřejmě, že tam nebyla, nic mi o tom nedal vědět, jo. Každopádně, co tam bylo vtipné, dámy a pánové, tam vlastně jak byli ti 15-letí a věřím, že se teď na mě dívají taky nějací 15-letí a plus a naprosto v pořádku, jo, všechno, jenom chci říct to, co tam bylo komické, nebo co mi přišlo takové komické. Takže tam byl teda, jak už se opakuju, 115+. Jednak, jak jsme tam jeli, tak jsme viděli po tomu vstupu, jak tam byla banda 15-letých dětí a prostě byli už takový úplně jakoby agresivní a všechno a v ruce drželi arktickou jemnou, což je vodečka z žužlandu za pár korun, jo, a mysleli si, jací jsou úplně všechno super, jo. Každopádně ti mladší tam byli jakoby nějak od 19 hodin, to začínalo v 19, a jsem tam přijel až nějak tak kolem 9:30, zdá se mi. No byli tam odtud zhruba tak do 10:11, protože pak už museli být jít domů, což je vtipné, a což si neuvědomili ti, co tam přišli potom, protože tam přišli holohlaví fanoušci fotbalu a oni si mysleli, že tam budou nějaké 15-leté laňky nebo broskvičky nebo něco, jenomže oni už šli domů, jo, takže když jste tam byli potom, tak tam bylo prostě sami úplně agresivně a úplně to tam, to se tam úplně strhlo v potičku a všechno, jo, si myslím, každopádně tam, dámy a pánové, tam vládla naprostá rivalita, jo, protože třeba kámoš a sámoška si dávali prostě do šatny bundičky, jo, zaplatili si za to všechno a jak odcházeli, tak prostě si to chtěli vzít, že tam mohl jít každý do té šatny, tam byly nějaké hromady bund, každý si mohl vzít, co chtěl a všechno, což bylo naprosto neprofesionální. Samozřejmě já jsem byl oblečený lehce, takže to bylo naprosto v pořádku, čili jsem se vám nic nedával. Každopádně tam bylo, dámy a pánové, tak plno, jo, a ty slečny všechny se oblékaly jak nějaké lehké děvy, to bylo úplně děsivé, já jsem si připadal jako, že je to konec světa, já jsem zažil teda toho hodně, ale tady to bylo moc, jo. Nejlepší bylo, jak tam třeba byli ti 15-letí, oni jsou prostě holohlaví, jo, a teď v ruce ta vodka, myslí si úplně, že tam přišli, jo, že to tam celé zboří, nevím, to mi přišlo úplně vtipné, ale bylo to super, protože tam bylo ovoce zdarma, které jsem nemohl jíst a taky, že jsem ho nejedl kvůli glukózy a taky tam byly tak keksíky, no tak jak jsem si pár dal, ježišmarja, mě všechno štípe, že by měl z něčeho vyrážku asi z těch rukavic, to beru na kolo, dámy a pánové, ne, mě všechno štípe, no to je jedno. Každopádně, tolik k tomu a potom ještě tam, to bylo prostě, tam byly fronty velké, jo, tak já jsem tam stál, najednou do mě žduchl jeden, co vycházel, já jsem žduchl kvůli toho do druhého a ten druhý, bylo mu tak 15, jo, měl nějaké to, tak na mě úplně začal vyžít, do mě žduch, až si normální, já jsem se na něho prostě podíval a musel jsem se zasmat, dámy a pánové, protože mi to přišlo úplně vtipné, mě chtěl asi zbít, nebo já nevím, jo, a vlastně on měl ručky jak nějaká muška, to bylo úplně vtipňoučké, jo, tak mě to úplně tam rozdělalo a všechno. Každopádně to by bylo tak tomu. Potom jsem jel domů samozřejmě autíčkem, protože všude mám známosti a vždycky mě všechno někdo hodí a to je úplně roztomiločké. No bylo tam teda plno a taky tam bylo prostě teplo, ne? Oni tam jakoby mají klima na Trindranci a otevřené okýnka tam byly, ale to nepomáhalo. A dámy a pánové, dokonce tam chodila i paní uklízečka a tam makala, to tam bylo úplně to respekty, jo. Každopádně
Co jsem ještě chtěl říct, jo, že jsem slečně servírce, která je úplně roztomiloučka, kterou konec konců znám, tak jsem jí chvilku probouřoval cestu, protože já nikdo nepustil, dámy a pánové, co je to za neslušnost nepustit slečnu servírku, to se nedělá, jo. A prostě, já nevím, já jsem z té party, já nemyslím to nazývat party, jo. Já jsem tam šel kvůli to, abych se třeba zasmál právě kvůli těm, co tam budou já mě podřít celý svět, jo, což mi přijde vždycky úplně vtipné, ale nakonec jsem odešel s pocitem, že nechci žít na této planetě, protože to tam bylo úplně děsné, dámy a pánové, to úplně degraduje, jo, to lidstvo, to je úplně děsné, jo, to je úplně, to nemám slov k tomu, nemám slov, no ale asi to přináší dost penízku, že co si budem povídat, protože to tam bylo úplně plné. Mimochodem chrochňu jsem tam potkal, dámy a pánové, byla tam i chrochňa a kupu, dámy a pánové, já jsem tam potkal, mě zdravilo tolik lidí tam a mě pozdravilo asi 20 lidí, co jsem v životě neviděl, ne? A to byli prostě fanoušci, to je zdravím teď, jestli se na to díváte, to je úplně roztomiloučka od vás. No a ještě jsem si vzpomněl, tam byla jedna slečna. Jí bylo tak 15, 16, já nevím, ale přišlo mi to úplně takové roztomilé. Ona mě viděla, ona se zastavila, úplně to chytla a potom začala úplně píštět. Nebo co, a úplně se za mnou rozběhla a skočila na mě. Já bych to měl mít trošku odřené někde, no to je jedno. Ale prostě úplně měla ráda z toho, to mi to přišlo takové, komické a zároveň roztomilé a takové, zajímavé to bylo, jo? To byste museli zažít. Jo? No každopádně to by bylo všechno k tomto videjku, dámy a pánové, jsem si říkal, po dlouhé době musím nějaký ten vsuvík natočit, ne? No jinak, co se děje v mém životě? No tak nic zajímavého, pořád cvičím, no. Vidíte už, jak mám rameno, všechno, biceps, jo, jinak snažím se dělat na nějakých projektech furt to samé, to už jsem vám říkal vždycky ve videích, no, já se bojím vždycky dodělat nějaký projekt, nebo já se ho snažím furt zdokonalizovat, protože jsem perfekcionista, až to nakonec nerozjedu, protože se bojím, že by to nemělo úspěch, nebo že by tam někdo našel nějakou chybu, upozornil mě na ní a mě by to, dámy a pánové, skolilo do kolen, protože já nikdy nemůžu mít chybu, jo, to je naprosto nemožné, jo. Každopádně napište mi prosím vás do komentářů, co říkáte na můj nový fustřih, myslím si, že to vypadá dobře a ještě jdu, zdá se mi možná příští týden se ostříhat, jo, takže to budu mít ještě zkrácené a do toho ještě budu hubený a všechno, bude to úplně, to bude extrémní, dámy a pánové. A ještě, nevím, jestli někdy během příštího týdne nebo až toho dalšího mám pro vás takové malinké překvapení a myslím, že sám to bude líbit. Takže to by bylo tak všechno k tomuto videjku. Už za chvilku asi někdo přijde, takže já už končím. Napište mi teda do komentářů, co na to říkáte. Nebo napište mi, který můj sestřih sám líbil nejvíc. Jestli do hola, bratka jenom tady, kdo to, nebo všechno, jo. Homeláš styl. Takže to by bylo tedy všechno. Mějte se krásně, u dalšího videjka se znovu uvidíme. Tak se mějte krásně. Ahoj, ahoj. Ahoj. A ty zhnili si u mě skončil. To mě úplně úplně, jak to mohl dopustit tady, kdo to je úplně, to člověk nepochopí tady, kdo to je